Co? A to je ta nejlevnější. Dva? Ne, to tam stojí 100 000. A to je jedna z nejlevnějších. Dva. Já vás natočím. Ten, ta krabička malička. Tak to je počítač normálně. To je počítač? Jo, a stojí 100 000. A stojí 100 000. Tak nekoukám. Víš tam, jak ten monitor, co mám sobě dobrovaný počítač? Ne, ty nejsou to nejsou počítače, jsou. Já vím, vole, ale že ta krabička je něco jako MacBook. Tímto? Jo. A tímto se to posouvá nahoru? Jo. Moni, jdi tam, počkej, to na sebe, no na ty, na ty, jdi do tam, jděte, a já tam psích. Moni, otoč se na mě a zůstaň tak, jo? Trochu to natoč. Otoč to doleva. Já to dám. No, natoč do psa na psi. Teď je na to zkusit. Víš, to nejde. To zkusit, naučte mě to, ne? Sejmičko chyt, no. Ježiš, kde jste, počkej, počkejte, nejbejte se. Počkej, nejíbejte se! Moc se jíbejte se! Wow. To je nejlepší. Tím se zase oddal, já? Já. Teď tam zapomně ještě filtry a všechno takové to možná. Kde jsou filtry? Tady jsou filtry. No. Co je 1,4? Hermi! Můžete to zkusit? Já nevím, co to je. Běžte na plátno! Ježíš, já jsem kameraman. Já nejsem plátno. Já jsem pomoc. Jo, tak ty dej toto, jo? Ne, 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 já se nejsem jistá, počkej. To je moje práce, Simono. Ty vole, já bych chtěl být kameraman. To je moje práce. Ne, nech to. Ten green screen zatím je fakt opa. To je, kdyby se prahoval videa na Xboxu. Tak, ne, nech to tak. Co ti dělá? Co? To? Co ti povolé takhle připlavení? Doufám, že to někdo nesleduje na tom. Já bych se to chtěl. Všechno běž tam. No? No, teď do mě. Počkej, dobrý, já si je na to. Ale když chcou obě, já si je natočím. Ještě Monča tam nebyla. Počkej, nemáš, máš to špatně. Počkej, já je zaberu. Dobrý, já takhle, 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 ne. Takhle, ne. Počkej. Hej, ukáž. Tam nejde nic vidět. Pozor. Dominiku, běž tam, prosím. Nejdu tam. Gabo. Ne, nejdu. No. Ne, no. Pomale, pomale zaběry. Počkej, počkej, já to dám, já to dám. Miro, natačíš nějaký jako ten, ale. Proč natačíš mikrofon? Ale ten mikrofon je pro to. Nějakou ženskou. Wow. Jedu za něme. Jedu za něme. Miro, nechceš to třeba zoomnout? Nic, natočíme. No, až po. Dobrý klid, jo? Já se snažím, vy tam pořád skáčete. Nice. Vybětka už. Prosím, vytáhli si. Dobrý, stopněte si do jedné lajny. Počkej, já bych tady s Simči můžu? Já bych tady s Simči. Já ukážu včera ten workshop, kde španělský animátor známý, tady dělal workshop pro děcka a vlastně vytvářeli z plasteliny animovaný záběr. Simi! Vlastně takým způsobem, že uděláte...
To nenatáčím já. Já myslím, že to točím já. Dáte mi to sem, já chci taky. Prosím tě, pojď. Já chci taky. Na co je tohle? Ona vám něco o sobě vykládá. Roberte! Janda! Miro, na co bylo tady tohle? Chat. Ne. Říkám, že chci natáčet, ne být natočená. Ne. Říkám, chci natáčet. Aspoň něco ukáž. Dáte mi to sem, tu kameru? Jo, herny, ale ona... Dáte mi to sem. Jo, konečně. Jo. Takhle to zvíjí. Roberta natoč. Hermi, co děláš? Proč se netočím? Tam běž někdy za hlava, Hej, jak se tady toto zabrzdělo, nebo co to bylo? Toto? Přibližuje se to takhle. To dělala Hermi, ale to vím taky. Dominiku, pojď sem, prosím. Já nech to takhle. Jo, zas. Vždycky promarním. To nenatáčím já. Jo. Děkuji vám. Ne, zas. Simčo. Simčo, ty neumíš natáčet. Umím, nevej. Počkej.
Rebešu. Proč mi to teď já? Jdi, prosím. Tak já jdu sem. Je, dobře. Herme, víš, že nenatáčí. Hej, Kubo, Kubo, já tě slyším přes to. Co? Já slyším Kubo. Stát! Hej, Kubo. To je debil. Zůst to. Připrav se, Kubo, připrav se. Udělej, nápěj, udělej tu živnost sama, proč si tam na té židi? Nevím, ono mi tam natáče. Dobré to dělá, natáče. On jdem natočit video. Jdem. Čau, všichni. Co máš? Ty mám. Jak se přibližuje? Já chci sem. Nejde tím to. Natočíme film. Přepni tam mě. Hej, Domino, pust tam dvojku, nebo dvojku, pust mi tam dvojku. Jo! To chápeš. Hej, dej tam dvojku. Dej tam dvojku, Dominiku. Dominiku, dvojku. Hoši, dejte tam dvojku. Ne. Mě natoč. Mě natoč, Robe. Robe, mě. Mě. A mě už ne. Už nechci. Dělej si jako štukávo. Opatrně s tím, Hej, Miro, Miro, hoď mi tam nějaký green screen. Hey.
tam dvojku, prosím. Miro, dej tam dvojku. Ty je vem přesně jak sedí, jo? Zaber je přesně jak sedí na vybrýče, na celou postavu. Takhle, jo? Dejte dvojku, hoří. Tak, a nech to tak, jo? Nehybej s tím, jo? Hej, dej tam dvojku, Vojto. Miro, dej tam dvojku. Hej, to je mega kruté. Simčo? Slyšíš mě? Aby tam byli všichni, jo, pěkně uprostřed. Běžte blíž k sobě, holky, jo? Tak. Hej, přestaňte to trolit, jo, dětka, jedeme živě, skvělu. Tři, dva, jedna, klapka, jedem. Ticho. Lubíš spít. Je to natačí. Hej, Mira, ale tě slyší. Miro? Miro, slyšíš mě? Slyšíš mě přes to? Dej si mikrofon v puse. Slyšíš mě? To je mega. Slyšíš mě přes mikrofon? Tak si to dej normálně. Slyšíme se? Simčo. Koho voláš? Koho chceš? S kým mluvíš? Janu? Janu máš jít. Ona.
Nech toho, jsi normální. A jo, pardon. Hej, ale to jsi úplně blbá. Vůbec o tobě nebavíme. Už jsem to nějak udělal v klidu. Tommy. Nesmí s tím hýbat, protože pak se to, víš, pak tam nefunguje, nefungují ty masky, jako. Tak. Mates, slyšíme se? Víš co? Tak, já to ještě upravím. Holky, trošku k sobě. Nejde tam vidět, koukej, opere. Hej, jste k sobě. Hej, Natko. Smrdíš. Super, čau, rysi. Neurvěte to hlavu. Co? Byla jsem si tam. Miro? Prosím, Robert. Já teďka volám s klukama, sorry. Hej, hoši, zahrajem si pak country. No. To je, aby ti zatmělo oko. Co je, Matýni? Nevolej na mě, nebo Sášku. Přestaň si mi smát, Mati. Je to neslušné a mi to nelíbí. Jo, včera večer, vole. Kdo? Kdo volá? Dominika? Hej, Mates. Když se ptáš, tak to nikdo neslyší. To nemá nervy. Hej. A mě fotí. Dobré, už jsem to natočil v klidu, pojďte. No, jasně. Hej, Mates, založíme českým strávku. Strávku? Jo? Ne, nejde. Aha. Kdo? Já jsem. Hej, nějak to nefunguje, počkejte. Hej, holky, stoupněte si trošku níž. A, dobré, už je to dobré, staňte na místě. Robert? Pojďme tady kompeťáky, nebo já spolu sám. Kompety, půjde. Já spolu sám. Bez rýse, bez tebe, kompety. Kdyby jde skóre, 0 kg 16 smrdí. Co? Cože? Nic. Já jsi tě slyšel, vole. Proč se ptáš, co? Už jsem tahal tvojí ruce. Jo, přesně, jsi tahal. Jsem afkoval, ten mega tahání. On se mýkl za ně tahal ruce. Hej, přestaňte tady opravovat děcka, vole. Toto je práce pro velké děcka. Hej, Nikčo. Paní Stolko, mě už půjdem. Pustám Kubu. Pustám Kubu, já si s tím musím povídat. Kubu, díte. No? Hej, dej si vypadní. Kubo, slyšíme se? Hej, Kubo. Kubiču. Co? Hej, Kubo. Hej, když se ptáš, tak to viděl, bys se šedle nejdi. Tak jo, v pohodě.
No? Slyšíš mě líp? Hej, Kubo. Miro, nebereš mi tu kameru? Ne, neberu, já si to. Já mám zase mikrofon, jo? Jdeš si tu stuka, vraťte to zpátky. Jdeš si tu sluchátka. Měl jsem je. Vraťte to zpátky. Hej, vraťte Mirovi ty sluchátka z mikrofonu. Ne, Ježiši Maria. Já si sedím, protože to nemá. Hej, Koláři, vypadni z toho hovoru. Ty mě slyšíš, Koláři? Připravte si teda nějakého hosta. Hermi. Připravte si otázky, ale ne. Natko. Jo, Natko. Že já vás zvěděl. Thank you.
Tak a už ticho, holky si připravili se to. Dobrý den, dneska bychom vám chtěli přivítat nejznámější youtuberku Anient. Já se zapomněla říct, co chvíli říct. Neboj. Tak, ještě ne. Anient, trčí ti prostě. Aj Maju. Dobrý den, vítejte v pořadu Chmíří se píří a dneska vám představíme. Jo, to je mikrofon, to si myslíš, že bude slyšet až na tač. Teď? Dobrý den, vítáme vás v pořadu Chmíří se píří. Ještě ne? Ještě, ječet. No já vím. Dobrý den, vítejte v pořadu Chmíří se píří a dneska vám představíme slavnou youtuberku Anient. Velký potlesk, prosím. Aplaus. Dobrý den, milá Anient. Jak vám normálně říkají? Anient. Ale ano, normální jméno vaše. Jak vám máme? Mařenka. Mařenka. Teď se na otázku, Moni. Doprostřed. Počkej, musím doprostřed, mám mikrofon. Takže. Jak dlouho už natáčíte na svém kanále? No už to bude rok. Už to bude rok? Takže budete slavit výročí? Jo, určitě. Určitě. Bude velká party. A kdy míníte s tím skončit? Milá tak slučka. Kolem 50. A bude, kdy máte narozeniny? Jen tak pro informaci? 4.7.2002. Budete mít oslavu? Jo, 11.6. A kolik vám je? 14. O, tak to všechno nejlepší. Anient, taková slavná osobnost. A to si myslíte, že do 50 vydržíte? Ne, ale budu se snažit. A tohle je pravá slova youtuberky. Takže, a co všechno natáčíte zhruba na ten váš YouTube? Tak jako ty holy, jako takové ty moc ne. No. Snažím se natáčet jako takové ty jako challenge. Jo. A jako a let's play a nenatáčíte? Ne, to není můj šálka. Ale to je docela populární. Ne, u holek jako moc ne. Ach tak. A kde budete mít, do jaké školy takhle chodíte? No to se nesmí říct, protože aby nás jako tam nepřišli jako... A vy netoušíte po slávě? No to jako ne, ale nechci, aby mě prostě přepadli, chápete? Přepadnou a takhle slavnou ne, youtuberku? Já žvu! Ještě kdy mě zajímá tohle. Nekaž to. Dělej. No, a něco nám o sobě povězte. Něco zajímavého. Co tak, jaké? Jak to, že jsem tam Moniko? Kolik videí zatím jste natočila? A kolik máte odběratelů? Odběratelů mám 233. A to je velmi úzký. Jsem natočila, nevím, kolik jsem natočila videí. Ale určitě to bylo dost na to, aby se to každému líbilo. No, určitě. Máte tu velké publicity, tak představte svůj kanál. Můj kanál? Ano, představte si veřejně, máte tu... Udělejte si reklamu, máte teďka velký prostor, tady máte příležitost. Tak toho využijte, milá slečno. Tak, chtěla byste svou vlastní reklamu? Ne. Nechtěla, a proč? Ale vy snad máte, já byste... Já si udělám reklamu u mého taťky ve firmě. Já jsem slyšela, že máte reklamu Transport Vodárek, je transport, to pravda? Transport Vodárek, Vodárek no. Transport. To máte jedno. A co natáčíte nejčastěji? Vlogy. Vlogy, a o čem ty vaše vlogy zhruba jsou? No, podle toho, co dělám. A co já, no. A jaký máte normální den? Normální, vstanu, vyčistím si zuby, obleču se, jdu do školy, jdu naházeno, jdu na trénink a jdu domů. A spíte? A nebo no, spíme. Víte někdy? A když stihnete natáčet tolik vašich videů na váš nejlepší kanál. O víkendu. O víkendu. A kolik jich tak stihnete za týden udělat?
za týden. No, za víkend. Za víkend, tak jedno. Jedno a nenapadlo vás třeba natočit celou třídu nějaké video? Možná na konci roku. Nebo nějaký krátký film? Třeba na konci roku. Nějak vyjádřit se hudbou nebo... Říkám na konci roku. A čem to tak bude? No, to ještě nevím. Tak o tom velmi přemýšlíte. A konec roku se blíží. Jo, určitě ano. Ano? A jste ochotná nám tady něco zaspívat, nějaký kousek, nějaký... Ne, radši ne. Tak tady je moc skla. Skla, právě že. Skla. Právě proto. Pozná se, jestli umíte zpívat nebo ne. No, určitě umím. Tak zpuste, cokoliv, kousek. A jaké máte známky, milá slečno? No to radši o tom mluvit nebudem. Máte, kolik máte poznámek? Jednu. Jednu a z čeho? A proboha, z čeho? Z výchovy ke zdraví. Jak to? Že jsem mluvila zprostě. No teda, tak slavná youtuberka a mluví zprostě. Ale to k tomu patří. No. Tohle teda to byla Aně. Velký potlesk, prosím. Aplaus, velký potlesk pro nejlepší Aně. A my se s váma loučíme. A další chmíří se píří. A určitě počítejte s dalšími hosty za další týden. Vychází to každý týden jednou. No. Takže čau. Kde chce být další host? To mě baví. To se ti započítává do nových kompeťáků. Oni by se tam řeší. Znám se to už. Odepnout? Mám vám to už tady. Prosím. Hej, víte, že jste byli live na stavu. Já nejdu, ne? Já si ne? To jenom tady hrajím. Tak kdo by vydal živice nos? Kdo chce si namluvit komentář? Tak sama. Jo, host. Aha, tak si vem hosta nějakého. Kdo bude host? Je to třeba za gumu na gati. Ty. No, pojďte spíš jedna se mnou a dva, jeden host. Ať je jeden a jeden. Jak se pořád jmenuje? Pořád, ježiš, to gatě padají, to je hrozně těžká krabička. Tak měli jsme hodinu. Majo, chceš být náš host? Budeš náš host? Hi. Neky, tak natáči. Majo, budeš náš host, jo? A my si tě sem přivítáme a potom ti řekneme třeba nějaké otázky, jaké byly třeba u Anny. No a toto mi poslouchá hlas. Mluvíš, takže musíš jít z téhle strany, aby... Jdem? Počkej, jak se to bude jmenovat? Ačko. Ne, počkej. Majo, jak chceš, aby se to jmenovalo? Hopka, jdem. Dobrý den. Vítejte u pořadu... Další chvířice cvíří a přichází to každý týden na jednou. Prima Plus. A dneska si přivítáme hosta. Majo. Mařenku. Velký potles, prosím. Tak Maja je youtuberka, tak nám něco o sobě pověz. Natáčím videa na YouTube. Něco, nějak to rozvěďte, paní. Nebo YouTube. Paní. Jak dlouho natáčíte? Ani na půl roku, tak nějak zhruba, s přestávkama. S přestávkama? Jak často vychází videa? Tak teďka moc nevycházejí z toho důvodu, že jsou závěrečné písemky. A jinak jedenkrát do týdne. Uh-huh. A kdy to stíháte, když jsou ty závěrečné písemky? Tak teďka nevycházejí videa. A normálně chodíváte s kamaráda ven, máte na sebe i trošku času? To hlavně většinu času zabírá házena. Házená. A máte ji ráda? Pořád se plno věnujete? Ano. Tak to má být správná sportovkyně a správná youtuberka. Ano. Přesně. Jaké známky máte třeba ve škole? U jaký předmět vám jde nejlíp? Nejlíp? Tělocvik. Tělocvik, tož. Jasně, házenkářka, tady tak má musí tělocvik, ano. Něco nám o sobě dál pověste, co děláte ve svém volném času, jestli jezdíte ráda po výletech a tak.
ve svém volném čase. No. Jsem na mobilu. Aha, co děláte na tom mobilu? Třeba tak. Hory, nebo jsem na internetový. Jako máte nejraději hru na mobilu, jako nejčastěji teď hráváte? 10x10 logická hra. Vy znáte. Že ano. No a do. A stříháte videa, nebo to necháváte normálně? Tak bez stříhu by to asi nešlo. Třeba to dělá někteří youtuberi natáčení. Jaký, který? Který? No, to je asi jedno. To se tady vyjadřovat takhle nebudeme. Ale řekněte nám třeba, v čem stříháte videa? Tak většinou buď v Movie Makeru, anebo přes mobil na Vivavedu Pro. Dobře. Máš ještě nějakou otázku? Asi bychom řekla, že už asi ne. Nebo jestli chcete vy něco k nám říct. Udějte si tady reklamu, máte plno diváků. Takže dejte odběr, jak jste slyšeli. Jak se jmenujete? Předvěte svůj kanál. Mařenka. Takže tak, pořádně technikle, potlesk pro Mařenku. A děkujeme. No tak to uveď. A loučíme se s vámi, chvíří se píří. A za další týden, nashledanou. Čau. Čau. To byl trapas jak prase, vole, já příště radši říkat nebudu. Jo, si říkám, kam furt jdeš. Chci si teda teď? Já jsem pořád v telce, člověče. Hej, budeš improvizovat, já jsem teďka host, ale já to nikam nechci hodit. Jo, my budeme dva hosty. Ne, tak jo, tak fajn. Ale mě teď ne, tam. Tady. Máte slavné, chmíří se pejře. Ne? Tak chmíří se pejře, to vychází každý týden. To se musí. Aha, počkej, tož tu ne. Nech to. Ježíš, mě ne. Pojďte někdo ostatní, a to nejsme pořád my. Holky, kdo chce nebo kluc? Jando, pojď. Že mě nenatáč. Pojďte aspoň někdo jinačí, jakože, ať nemáme pořád stejné hosty a tak, jakože, můžete, a i ty jakože. No čekaj, tak. Budeme, představíme vás házenka. Holky, budou to házenkářské. Gábie. Pojďte někdo tady. Já bych byla Hermanová. No tak pojď, budeš náš. Haló. Míšo. My se ti budeme vyptávat. Nebo... To se ještě... Co děláte, jaký sport hrajete, jestli něco děláte, na jakou školu chodíte? Přivoláme. My tě přivítáme. Stopni si vedle mě. Jenže kamera by mohla. Jaký ty musíš jít tady. Ježiš, mě to spadlo. Je. Ať může jít sem, ať to nemusí obcházet. Jo, tak jo. Mně to spadá. Tak pojďte všetci. Pojď. Budete tři hosté. Pojď. Matku, pojď. Jedu tři hosté. My tě budeme tam dát. Tak budou tři hosté. Že se to streamuje na YouTube. Počkej, Já začínám, jo? Jo. Přivítat mladý pár, Janu, vlastně. To řekneš teď, vítejte zase, míří se píří. Tady je moc lidí. Proč je tu tolik lidí? Nevím, já se to naučíme mluvit. Počkej, já už jsem zapomněla. Dobrý den, vítejte. No. Moni, tak začni.
už? No. Dobrý den, vítejte znovu u pořadu Chmíří se píří. Chceme vám představit krásný pár, je to Mirek a Jača. Prosím, fatles. Prosím, fatles, pojďte za náma. Dobrý. Vy jste řekla krásný pár, ne? Mirku, prosím, Mirek, na scén. Jaký pár? Tak, ale my spolu nechodíme. Takže, zeptáme se vás na pár otázek. Co děláš? Co děláte ve svém volném čase? Mira tam ne. Rybaříme. No, rybaříme, ano. Takže přiznáváte, že spolu trávíte víceméně více času? Spolu vůbec netrávíme. Když ve škole. Vidíme se v bazéně ještě někdy, u bazénu, jak už nakoupat. A vy chodíte často koupat se? Ano, často. Chodíte se často koupat? Jo, často. A kam chodíváte? Společně. Doma. Se koupu. Zajímavá odpověď. Hrajete spolu nějaký zábavný sport? A jak dlouho už je hrajete? Nevíme. Já 4 roky. Nevíme. A ty? Nevíme. Nevíte. Takže vy nevíte, odkud vlastně hrajete házenou. Jste v tom aspoň dobří? Samozřejmě. My jsme elita. Takže, a mám tady bobinu. Už tam mám strop. Takže kde hrajete? Na jakém postu? Ona mě žduchla na 6, takže mě jde. Kdo vás Aha. A jak dlouho už máte? No víte co, a ještě bych vám říct, že tamto, to je můj takový syn. Prosím, zabrat. A on potřebuje každý večer. Pojďte se, pojďte si. Pojďte. Vyměnit plíny. A musí mít mouku, pepř, jinak jakože by prostě to chili. Takže takové... No on teďka právě za 3 hodiny jde spát. Takže to stihneme. To nestihneme. Stihneme. A co děláte ještě okrom toho, že plavete? Ještě ležím v posteli. Ano. A vy? Máte nějakého sourozence? Já ležím na zemi. Ležíte na zemi. Sourozence mám. A vy máte sourozence? Samozřejmě. A máte sestřičku nebo bratrička? Šest bratrů? To je vás doma tolik toho? A všichni jsou dvojčata. Ta mamka musí mít toho takhle nad hlavu. A vy máte několik? Máte bratřičku nebo sestřičku? Jednu bratru. Jednu bratru. A jak se jmenuje vaše bratru? Já tam nejsem. Milda, Michal, Matěj, Robert a Kuba. A váš bratr se jmenuje jak? Martin. Martin G8, jak jsem slyšela. No, jste kamarádi? No. A co vaše vztahy a tak? To nejsme kamarádi. Vůbec mi nefandí, když třeba hrajou házenou. Jo. Absolutně. Kapa. Tak, děkujeme. Ještě ne. Tak nám o sobě něco povězte. Ne, něco, co vás... Třeba v budoucnosti budu... Třeba já chodím do školy. Budu zpívat. Tak nám, zaspívejte nám něco. Zaspívejte nám, prosím. Prosím, Jana Holcenská nám právě zaspívá kus. Ne, okryněte se, Tak, připravit. Vy máte ještě tamto dítě? Ne, to je tí. Tak. Jakou písničku nejradši zpíváte? Já zpívám Zlá země vzdálená. No, tak ještě pojďte, zaspívejte. Prosím, do toho. A kde to já vůbec budu? No? Na YouTube. Cože? To je živě teďka. Teďka? Aha. Streamuje na YouTube. Jako teďka, že si jako na to kamera vyšívá. Jako pak zvímá. Ano, takže. Velký patles pro. No počkej, ale já tam jsem jako půl teďka přímo. Ano, děkujeme. Tak a my se s vámi loučíme. Na pořadu Chmíří se píří a určitě se dívejte na další pořady anebo série, co budou pokračovat další týdny. Takže čau. Tak už tam nelezu. Já spím hodně v posteli. Já spím v pásu. Ono vůbec nevěděla, jak je to mezi.
Počkej, mě zajímá. Je tady k internet? Ne, jo, ale buď zamkla, buď je na mě. Jo, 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 Demiš! Dominiku, sám dělám žijí na té. Já? Ty tady přejíždí. Jo, já to tady dělám. Ty můžeš pomíštět a jít na tu stranu? Co mi lepší? Jo, můžu. Teď ale. No, ty vyhle, počkej, nepřepínej. Jo, nechce tak. Jako dá to mají úplně nastavené. Jakože ty kdy když půjdeš tady, tak to jdeš tady má? No, to už je. Je to vidět, to je vidět už. Ale to tam, že bychom přepněme nic jiného. Tak si musíš vybrat na tom... Celé okno. Aby se to přehodilo, počkej. Musíš tady asi přehodit nějaký... To jo. To je jenom to, co tam vidíš, jako jo. To si musíš volit na té spodní řadě, tam, co tam chceš dát. A jak se tam dává, jak se to může zmenšovat na tom? To není tady, jo. To je to preview a to zmenšování se dělá tady. Jo. Záleží, co chceš zmenšovat. Koliko, aby tam nebyly ty rožky. Aby tam nebyly ty rožky, tak ty si jí dala tady u té kamery. Tohle myslíš? Jo. Jo, tak to tady klikneš na to kolečko, dáš si live mate a tady dáš si ty platy. Oh! Nice, jako... Je to tam dvojku? Ok, jako. Do záběru, testy. Jo, já budu dělat to. Je to do záběru někdo? No, jako dej tam jiný. Je tam jiný, jak... Je primáš není. Ty tam... To čiš tam dal předtím. Tak tvoje máma, co? Už to našel předtím. Tvoje máma. Počkej, jo. Počkej, ne, Mirku, nechto. Počkej, nechto, Mirku. Dáme tam tohle. Počkáme tam. Na tady, no jo. Tak já budem mluvit. Budeš mluvit? Jakože co mám dělat? Jestli to zapas? Co? Nebudeš mluvit. Takhle? Mhm. Herme, já se mám jako říkat. Co chceš? Mám říkat. Já nevím. Vlastně. Já se to taky vděla sebe, taky se natočím děla. No počkej, co mám říkat, ale... Jestli náhodou to bude. Oh, Jando! Co mám říkat? Co chceš? Už? Ne, domů! A ty se mě ptáš, nebo já tebe? Ne, ty mě, protože ty máš jo. Mikrofon. Tak mě uvidím. Jak zvedne rýz ruku, tak je to živě, jo? Jak udělá toto a toto, udělají toto, jo? A bude živ. No tak Hermi, Hermi, já tě nebudu vítat. Jakmile zvedne ruku, tak ale... Chmíří se píří, je to? Jo. Vítejte v pořadu, chmíří se píří a chmíří se píří. Nejkrásnější. Hermi, pojď už sem. To nechej. Co mám říct, vítejte v pořadu, chmíří se píří. Hermi, Niky, pojď to uvést. Pojď, protože ty seš tam vždycky. Řekni, že dneska to necháš na svých asistentkách. Tady dobrý mluv. Dobrý den, vítejte pořadu. Chmíří se píří. A dneska bych vám, dneska vám řeknu, že ne. Pojď. Už se jede? Ne, že ne, až vede. Já tady cítím jaká duši. Teď ty cítíš za mě, já? Oni, jsem tam taky na závě. Ne. Ty jsi to rozpustila? Jsi to rozpustila.
dneska je to Herve. Kdo s tím furt hýbe? Takže, jak se máte? Mám se nejsme byla. No, fakt dík, až začíná. Neky, pojďte říct, prosím. Dobrý den, vítejte. Vole, ty jsi dement. Řekni, že to necháváš na svých asistentkách, jo? Dobrý den, vítáme vás v novém pořadu Chmíří se píří a dneska budou mluvit moje asistentky, takže prosím. Já bych tady mohla dělat. Střih. Niky, pojď znovu. Nepřivítej nás obě, jo? Ale ona nemá mikrofon. Tak žvi. Žvi, je to zase. Protože tam sedíš. Dobrý den. Ano, tam. A dneska vás představím Simonu Holdovou. Ježiši, a Nikolu Hermanovou. A Nikolu Hermanovou. No, ptej se ty na, já to tady dám tady, vidíte. Bože. Počkej, jde mi to. Ale mě nedá pojď. Si to dokázal. Čím jste se vlastně proslavili, že můžete být zrovna v tomto pořadu? Čím? No, děláme házenou a... A jak dlouho už vaši házenou hrajete? 3 roky. 4. 4 roky. A na jakém poste hrajete? Křídlo. Střed. A daří se vám? Ne. Já si určitě myslím, že určitě se s vám daří. Tak, čím byste chtěli být, až vyrostete? Chtěli byste být pořád házenkářkami, nebo byste chtěli být něčím jiným? No, doufám, že jakože budu moc mít tu příležitost, že budu dále pokračovat s házenou, ale kdyby se mi to nevydařilo, tak bych chtěla moderovat, nebo bych chtěla být kameraman, nebo nevím. A co byste chtěla dělat vy, kdyby vám nevyšla házená, nebo házená? Já to půjde, ale já budu letec. Letec? A s čím byste tak chtěla lítat? S helikoptérou. S helikoptérou? No tak to bude ještě hodně těžké. To bude. Něco nám o sobě řekněte, jak jste vlastně začali svoji kariéru tím, že jste se tak proslavila? Já nebo ona? Vy. Já no? Nebo ona? No tak... Čím jste se proslavili? Házenou. Ano, ale jak jste se dostali až do té fáze, že jste byli strašně slavné? Museli jsme tvrdě makat, museli jsme každý den chodit na tréninky, nesměli jsme to flákat a tak nás to prostě vyvedlo až na vrchol. A to si myslíte i vy, že ano? No já to nemyslím, ono to tak bylo. Výborně. A čím byste chtěli ještě tak nám něco vzdělit, nebo něco, co byste ještě neznáme? Pozdravuju Natku Krajčovou, Gabču Gabrhelovou, Janču Vozdenskou, Míšu Daňkovou, Máju Prekopovou, Anemarii Vodárkovou, Monču Kaliborovou. Prostě všechny. Prostě všechny. Děkujeme. A ještě vy nám něco řekněte, zatím mluví jenom tady tahle Nikolka. Zdravím úplně všechny na celém světě a mějte se hezky a čauky. Tak, ahoj. Takže tohle je pořád Chmíří se píří. Já bych se s váma chtěla rozloučit a chtěla bych vám říct, že za další týden vyjde další díl. Děkujeme. Ahoj. Takhle se to dělá, profesionálky. Počkej, to není já to jsem... Tak děkuju. Děkuju. Halo, halo? Počkej. Kde máš ten joystick, Mero? Halo, halo? Bůla! Vši? Uvávu, vši byste... Kamera. Není kamera. Tam nebudu sedět. Teď je tam festival.
si tam dáš třeba dvojku, jedničku a teď tam jednička. Mirku, jdem. Můžeš to přepnout. Jo. Já si poprvé prosím do Jo, je tady.